v loňském roce jsme žili v omezeních díky koronaviru, ale adventní pracovní dílna nám vždycky pomůže naladit se na vánoční čas. Tak je tomu i letos a děti si vánoční pracovní dílnu určitě užili a trošku nám to navodí atmosféru, že žijeme dál a že všechno bude lepší. Pracovních dílen se zúčastnili zejména děti prvního stupně a přišli i pak ti, co chodí každoročně a co už vyrostli a jsou na stupni druhém. Připravili jsme si materiál pro více než 150 dětí, spotřebovali jsme ho bez zbytku. Podporujeme v dětech tvořivost, kreativitu, technickou zdatnost a spolupráci. Podporujeme pomáhání starších žáků mladším. Žáci pracují s přírodními materiály, poznají skořici, různé druhy oříšků, učí se poznávat větvičky i různé nářadí. Kleště, tavnou pistoli, kladívko. Přišel nám pomoct člověk nejpovolanější, paní Zuzana Kašíková, floristka zahradnice velká, takže žáci se můžou učit i od ní a můžou pokukovat i pomalu po svém budoucím zaměstnání. Dnes jsme vyráběli adventní věnce na základní vodní škole v Mohelnici. Potřebovali jsme k tomu skořici, dřevo, nějaké ty větvičky z jedle a další ozdoby, i báňky. Hlavně nám pomáhaly učitelky, děti z vyššího ročníku a hlavně vychovatelky. Když si věnce přineseme domů, tak budeme čekat na neděli, až si můžeme zapálit jednu svíčku. Je to jednou za týden a mezi tím si můžeme povídat o tom, co si budeme přát k Vánocům a nebo co bychom chtěli pod stromeček. Ve škole věnce děláme každý rok a pokaždé vypadají jinak a nověji. Pokaždé nezapolujte sami věnec, protože byste se mohli popálit. A většinou to dělejte radši s rodinou, nebo aby vám to zapálila maminka nebo tatínek. Já se hlavně těším, že uvidíme celou naši rodinu, budeme spolu a oslavíme i s mrtvýma nový rok. Já se těším, že budeme pospolu a že strávíme nějaký ten čas zase spolu a nebudeme sami. Já bych chtěla poděkovat za pomoc všem pedagogům, kteří dětem pomáhali. Pracovní dílny se zúčastnili děti napříč celým prvním i druhým stupněm a něco zbylo jako výzdoba do školní družiny i do tříd naší školy. Těšíme se na Vánoce!